Zdravím všechny, já jsem Čapi 7 a tohle je Redstone. A protože jeden z vás, nevím kdo to byl, si přál udělat světlo a já jsem byl rozhodnutý, že už takové ty méně složité projekty už jsme vlastně udělali, ale co můžeme vrhnout do těch trochu větších. A zrovna si někdo psal, že bych mohl udělat osvětlení, tak jsem tady a se mnou je tu samozřejmě osvětlení, takže se usaďte, protože začínáme. Samozřejmě osvětlení jste mohli vidět v intro, můžeme tady to funguje, že jo? Ano, to je ono, to je přesně ono, takhle se vysune glowstone a máte světlo. Vím, že jste ve snapshotu 12.2.0 něco, byly přidané už ty bloky, které tam udělají, které jdou prostě vypnout a zapnout a dělají světlo. Ale pokud si budete mít chtít třeba nějakou vychytávku, tak si můžete postavit tohle. A nebo pokud nemáte rádi nové verze, tak je to ideální. Takže ještě jednou. Ano, samozřejmě blok se vysune nahoru a přesune se glowstone. Tak. Já bych to mohl mačkat do nekonečna, protože se mi to strašně líbí. To je světlo krásné, ale už to nechám. Obvod je celkem jednoduchý, myslím, že ho pochopíte rychle, pokud nejste negramotní. No tak to ne. Myslím, že obvod je celkem dobře pochopit. Jo, je celkem lehké. Jo. No, není to zase tak těžké, myslím, že to ani není moc velký obvod. Záleží na tom samozřejmě, kolik chcete těch světel mít, a ten obvod není tolik velký. Takže myslím si, že v pohodě. No, takže já už jsem si tady předpřipravil tady tuhle plochu. Já už jsem si tady předpřipravil plochu a nemusím ten strop tak těžce dělat. A co k tomu vlastně budeme potřebovat? Takže potřebovat sticky piston, glowstone, wood, nějaké prostě bloky, asi dřevo, protože většinou jsou taky dřevěné. Zas já tady mám ještě nějaké druhé bloky a redstone repeater, redstone torch a tlačítko. Takže první, co uděláme, je, že si tady uděláme takhle díry. Můžete je mít jak chcete ty díry, ale udělejte si je aspoň jeden blok od sebe. Já je tady mám dva. Tak. Teď si vezmeme sticky pistony a tady tyhle ty šutry tu mám kvůli tomu, abych takhle mohl, aby to bylo lehčí pro mě umístit ty sticky pistony. Takže nad každou z těch děr, co jste si tam udělali, si dáte sticky piston. Uděláte si tak. Teď nevím, jestli tam všechno. No jo, uvidíme. Jo, tak, teď už to můžeme zbořit. Tady to rozbiju, tak. Oh, tady to nebylo. Tak. Tak jo. Takže nad každou díru si dáme piston, to znamená díra, jeden blok volného místa a piston. Tak, Tak teď přijde na řadu normální pistony. To si dáme takhle, jak máte vlastně ty díry. Tak by to mělo jít, tak by to mělo být vlastně, myslím, že dvě části to. Dva bloky od toho. Možná, že to tak být nemusí, ale myslím, že by to tak spíš být mělo. Tak, vždycky tady jakoby do řady. Tak. Teď máme všechny pistony, co budeme potřebovat, takže ten základ takový máme. Takže máme tady ty pistony v boku a tady ty nahoře. Jak můžete vidět, samozřejmě já mám tady ty díry rovně, ale nemusíte mít rovně, můžete mít takhle neuspořádaně jako já. Tady mám řadu takhle, tady mám řadu jinak, jo. Takže můžete mít tak neuspořádaně, já mám ale tady rovně, ale to je jenom taková maličkost. Takže dál. Dál si pod každý ten piston dáme třeba dáme glowstone.
každý si dám glowstone takhle. Vlastně můžete jít do té díry, já to udělám takhle. Tak. Teď mám pod každým glowstone. No, takže takhle to je ze spodu ten glowstone. Takhle to má být. A teď si třeba tady od těch pistonů vpravo uděláme, takhle si to všechno spojíme. A tady necháme jedno volné místo. Tady necháme jeden volný blok, tady u jedné řady. Takže tady musí být volné místo. Jo, když je tady blok před těma pistonama, nějaký lak. Tak tady před těma pistonama být nesmí blok. Jo, takže to bude vypadat takhle. Není to složité. Tak, dále si teda uděláme ten obvod pro to tlačítko, co tam budeme mít. A my si to uděláme tady. My si to uděláme tady a myslím, že nám to uvidíme, jak nám to vyjde. Takže víme tomu, že... Tak jo, vyšlo nám to přesně tak, jak to má být, že tady nahoře by měla ta zůstat ta točka vypnutá. Jo, tak. A tady bude čudlík. No tak ten čudlík máme tady dolů. No prostě tady nahoře nám musí zůstat vyplá točka. Jo? Fajn, takže bychom měli točku. Teď si tady od té točky vyvedeme redstone sem tady, do tady tohohle bloku. A to stejné až tady na druhou, ale tady to udělám trošku jinak. Potom vysvětlím proč. Sakra. No, tady to můžu vyvést takhle. Tak. A to stejné i tady na druhé straně. Ne do pistonu, ale tady předně. Jo? Jenom tady k těm prvním, ale. Takže teď, když to zapneme, tak jste mohli vidět. Co jste viděli. Tak jste vlastně mohli vidět, že tady ta hrubočka se rozsvítila a začalo to napájet celé tady tohleto. Jo, fajn, tohle to funguje. Takže dál, teď si dáme, dejme tomu třeba, takže tady dám repeater, tak, a sem si dám takhle torči, tak, a tady to musí zůstat svítit nahoře. Tak, a teď ty pistony všechny zapojím, takhle s tím signálem propojím. No takhle prostě nějak si je zapojíte. Jo, zapojíme tady všechny. Ale. Tady to můžu zničit. Ano, všechno je to pořád napojené, pořád mi ten signál vychází. Jde. A vyšlo mi to zrovna tak dobře. Tak jo. Teď jsou všechny ty pistony tady zapojené, jo? Takže glowstone je dole. Tak. A teď. Ježiši. Sakra, jak to tady bylo. Jo, takže to máme tady všecko takhle hezky zapojené. A teď se můžeme jít vrhnout na... Tady bych si dal radši aspoň takhle na jednu prodlevu. Radši. Aspoň v minulých verzích mi to dělalo problémy, když jsem neměl tady tuhletu. Nevím, proč to tak bylo. A dáme mi repeaty všechny ve prodlevy, jo? A teď už nám bude stačit jenom... propojit to. No takhle to asi nebude. Teď nám bude stačit jenom takhle propojit.
No stejně, tady. Takhle to propojím. Samozřejmě musím i tenhle piston zapojit. Tak, na téhle straně taky. Tak. Jo, takže to mám zapojené. A teď se podíváme, jestli to funguje. Takže někde je chyba. Pozor. Mně se stala chyba. A když se stane chyba, tak já si vezmu tady páčku. Zničím šuhlík. Podíváme se, kde je chyba. Takže evidentně se tady tyhle ty pistoly nezaply. Ne. A to nám... Tak. No jo, takže já to budu muset udělat takhle. Fajn, už teda víme, kde je problém, což je dobře. Jo, to mi jaksi nedošlo, no. Hej, takže to tak, ale jak jsem přesně chtěl. Ten stejný problém je ten na téhle straně vlastně. Takže to takhle celé zapojíme. A teď je tady další problém, je to, že kluci nefunguje tohle. Jo, aha. Teď je to zapojené. A teď to dám do stejného stavu. No vlastně nemusím. Tak, teď tady máme glowstone všude. A teď doufám, že to funguje. Jo, a vidíte? Funguje to. Takže máme to všechno zapojené. A funguje to. Sláva. Ano. Přesně tak. Vychází nám tohle, což se mi nelíbí. Funguje to, takže pokud byste chtěli vysvětlit, jak to funguje, tak vám to vysvětlím teď. Jo? Nemůžu to tak, že? Zmáčkneme čudlík, samozřejmě signál se tady změní. Torče začne napájet tohle. Tady a zároveň tady tohle. Tohle se vypne, takže všechny tyhle ty pistony se vysunou nahoru. A mezi tím, co se tady tyhle ty vysouvají nahoru, tak tahle tenhle ten repeater nabije tenhle ten blok. Nabije tenhle blok a ten vyšle do všech těchto pistonů signál, které to přehodí tam, takže tady bude glowstone. Tady bude glowstone. Vezmu si akorát redstone, abych to mohl zpátky. Takže tady bude glowstone a když se ty pistony posunou, tak glowstone bude tady a bude tady dřevo. A když se zase tady posune zpátky a je tam dřevo místo glowstone. Můžu ukázat. Vidíte, glowstone je tady, dřevo je dole. Jo, a teď proč je tady ta díra? No, protože když napájí tady tenhle ten blok, tak aby se tyhle ty písty nevys... tak aby se vysunul jenom tyhle ty písty, tak tady není blok, takže tady to nemá co napájet, takže tohle to se nezapojí a tyhle písty zůstanou v klidu. Když to je obráceně vlastně, tak vidíte zase tady tenhle ten blok se začne napájet a posune to zase tam a se glowstone zasune dolů. Jo, takže myslím, že jednoduché. A tady to zase nemá co napájet. Takže myslím, že je to jednoduché. Samozřejmě já to tady mám takhle pěkně uspořádaný do řad, jenže ono to nemusí být takhle uspořádaný do řad, jak můžete vidět tady v tomhletom domečku. Já to mám takhle neuspořádaně, tady je to prostě jinak, můžete si to udělat jak chcete. Jo, myslím, že to je dobrá věc, takže určitě si to postavte.
A to je asi všechno, co bych k tomu mohl říct. Doufám, ještě se podívám. No, tak to asi bude fakt všecko. Samozřejmě existují i jiné osvětlení, ale mi se prostě nejvíc líbí tady tohle. Takže tak. No. A to by bylo z dnešního dílu všecko. Takže doufám, že se vám líbil. A doufám, že dáte like. Potvrdíte odběr. To je takové to tlačítko vedle mojeho fakt úžasného jména. Protože na YouTube jsem prostě nemohl sehnat jiné, no a to je nejpodstatné. Takže odběr je takové to tlačítko vedle jména. Doufám, že to tam je vedle hned. Můžete se zapojit takhle hezky do domečku, dát do střechy, no a vidíte, drží to. Pokud budete mít nějaký dotaz, tak mi napište, i když myslím, že to je snad jasné. Takže potvrďte odběr, komentujte, lajkujte, případně napište koment, co byste chtěli vidět příště, nebo co byste chtěli vidět a já to můžu zkusit postavit. A to bude všechno, takže ještě jednou říkám, odebírejte, nebo mrkněte třeba na Facebook. A to už je opravdu všechno, takže čau.